bych se už mockrát nepřesvědčil, že servisní postup, který se úspěšně používá u výrobků z Tesly, a sice systém vytáhnout, zarazit, se na americké přístroje zkrátka aplikovat nedá. Dalo by se říci, že vyndavání a zandavání desek za provozu, aby se ušetřil čas, těm cizokrajným mašinkám vysloveně vadí. Abych potvrdil to, že si nedělám legraci, tak jsem tentokrát odprásknul obvod Motorola 4024 napětím řízený oscilátor na desce Capstan Serva. Než mi tedy přišly poštou nové obvody, musel jsem si vypomoci takovým vrabčím hnízdem. Ale jak to vlastně všecko začalo? Začalo to potížemi s Capstan motorem. Jelikož se guma na klapce Capstanu rozpadla na prach, zkusil jsem realizovat fintu, kterou mi poradil jeden známý odborník na magnetofony. Finta zní následovně. Vezme se větší množství okroužků vhodného rozměru a navlíknou se na kladku. Pustil jsem se tedy do navlékání gumiček na válec s nadějí, že by to snad mohlo problém s prokluzem pásku vyřešit. Ale abych to upřesnil, při playbacku k prokluzu nedochází. Potíže nastávají, až když se při převíjení zvyšuje rychlost pásku. Zkouška doopravdy potvrdila, že by se touto cestou bylo možné vydat. Najednou nebyl problém uskutečnit převíjení vpřed i vzad v plné rychlosti, maximální rychlosti, a mám pocit, že i chod stroje v playbacku se zklidnil. Potěšilo mne, že gumičky není nutné nijak lepit, že sedí pevně na svých místech, a to i při maximálních točkách, jak ostatně ukazují následující záběry. Na obálce RF signálu na osciloskopu je vidět, že ani při maximální rychlosti převíjení pásek neproklouzne. Nevím, jestli se nasazení okroužků dá považovat za finální řešení problému, ale pro tuto chvíli je to zlepšení, v tomto okamžiku to takhle stačí. Radost z úspěchu trošku skalila skutečnost, že jsem si odprásknul tu desku řízení Capstanu, ale to už se vlastně taky dalo do pořádku, takže už bylo možné kochat se krásným obrázkem. Ale v zápětí se naplno projevil další problém, a sice nefunkční kompenzátor dropoutů. Ty výrazné poruchy, ty černé švrnci v obraze, ty mě vlastně štvaly hned od začátku, co tenhle stroj začal jakž tak žrát. Na dropout kompenzátor se zkrátka zatím nedostalo. Vždy byly řešení naléhavější problémy, jako výbuchy, požáry, rozcupované pásky, chybějící obraz nebo chybějící zvuk, nefunkční záznam, nefunkčnost převíjení, mechaniky, zakládání pásku, napnutí pásku, nespolehlivost napájecích zdrojů. Zkrátka až doteď se řešily samé větší nepříjemnosti. Nicméně to vypadá, že se karta konečně obrací a já se budu moct konečně začít věnovat tomu dropout kompenzátoru.
Na tomhle místě si dovolím jednu takovou malou vsuvku. Je jasné, že stroje nemají svůj vlastní život. Jsou to stroje. Několikrát už jsem ale měl intenzivní pocit, že ta potvora ví, že se na ní chystám a dělá všechno proto, aby mi moji snahu pokud možno co nejvíc znepříjemnila. Hned to zkusím vysvětlit. Když tenhle ten stroj IVC 9000 poznal, že se chystám na jeho dropout kompenzátor, tak se náhle z ničeho nic pokazilo tension servo, což je záležitost celkem vážná a hlavně velmi nepříjemná. Byl jsem donucen k tomu, abych tam namontoval malou černobílou kameru, abych mohl pozorovat zepředu, co se s tím motorem děje. Na hřídel motorku jsem si nalepil kus špejle s takovou ryskou, abych věděl, kde se motor nachází, abych to dokázal vůbec nějak seřídit. No nakonec se to snad povedlo a od tension modulátoru je snad zase na chvíli pokoj. No ale to nebylo všecko. Další pohroma už čekala připravená. Z toho, jak stroj momentálně hezky hraje a jak už konečně brzo zatočím s těma hnusnýma dropoutama, jsem se mohl radovat jenom chviličku, protože náhle bez jakéhokoliv předběžného upozornění se začaly ozývat strašlivé zvuky a bubínek hlav se zastavil. Když jsem za něj vzal rukou, bylo jasné, co se stalo. Přidřel se. Ložiska si po těch 50 letech řekla, že už to stačilo. Po jistém úsilí se mi podařilo stáhnout vrchní prstenec a dostal jsem se k hornímu ložisku. To jsem oddekloval a pokusil se rozpustit stvrdlé kusy vazelíny a nějak ho trošku oživit. Hřídelí se opět začalo dát otáčet. No, tak je to teda nouzové řešení, uvidíme, jak dlouho to vydrží, ty ložiska jsou na výměnu. Ale skener jako takový je podle mě nerozebíratelná věc, takže žádná sláva. Uvnitř těla skeneru jsou totiž schovány rotační transformátory, které by pokusy o sejmutí ložisek 100% nevydržely. Jsou to prstence, které jsou tam nalepeny epoxidem, přesně vystředěny, a to už vůbec nemluvím o skleněných discích tachosnímače. Nyní dokončím sestavení skeneru do původní podoby a budu doufat, že jsem ho nepoškodil a že pojede. Nerotující vinutí signálových transformátorů jsou vyvedena na tyto 4 koaxiální konektory. 5. konektorem se napájí rotační mazací hlava. Na další konektor jsou vyvedeny tachosnímače. Jsou celkem 4. 2 pro řízení komutace motoru. 3. tacho má vyšší rozlišení, několik desítek impulsů za otáčku a 4. tacho je jednootáčkové. Tyhle signály zase potřebuje ke své činnosti servosystém. V dolní části skeneru je pak 3. konektor, kam jsou připojena vinutí samotného motoru. Teď to akorát celé zapasovat do původní polohy, na původní místo a doufat, že to bude chodit. Když je jednotka skeneru dobře fixována, je potřeba nasadit podtlakový límec. Tato podivná věc má totiž hrozně důležitou funkci. Má v sobě dírky a dokáže na svůj vnitřní povrch přicucnout pásek. Je to jediná možnost, jak v režimu stopky vyprostit pásek z dosahu rotujícího bubínku.
Kromě zpětného zapojení všech elektrických kabelů se zpátky taky zapojí 2 hadice se stlačeným vzduchem, který zajišťuje, že pásek klouže přes vstupní a výstupní vodítko zcela hladce. Po natažení pásku do podtlakových komor a stisku tlačítka Ready se bubínek ochotně roztáčí do nominálních otáček. Tak to je dobré znamení. Teď ještě, aby z hlaviček prolezl signál až do playbackové elektroniky. Na výstupu se objevily krásné pruhy, takže dá se říct, že jsem skeneru příliš neublížil a že to chodí. Nechám stroj pár minut běžet, abych se ujistil, že je všechno v pořádku. Zkouším vzít za vypínač dropout kompenzátoru, ale to nemá vůbec žádný vliv. Je to blbé, anebo ještě horší. Jsem přesvědčen, že takhle to opravdu fungovat nemá. Vrátím teď zpátky všechny kryty a dekly a podniknu další z nekonečné řady bohatýrských pokusů srazit tuhle rachotinu na kolena. Tyto desky se jmenují DOC 1 a DOC 2. Na kartě DOC 1 nás na první pohled zaujme velká kostka, což je skleněná zpožďovací linka, zpožďující procházející signál právě o 1 televizní řádek. Aby obrázek prošel touto skleněnou zpožďovačkou, je jím potřeba namodulovat amplitudově nosnou 20 MHz. Jak vidno, desky už nesou stopy mých oprav. Jediné, co jsem udělal, byla výměna špatných tranzistorů. To bohužel nevedlo k žádné změně k lepšímu. Postupem doby mě zoufalost dohnala tak daleko, že jsem začal proměřovat i tranzistory řízené polem. K mé poměrně malé radosti jsem zjistil, že jsou zde použity MOSFETy 3N138, což je v dnešní době natolik exotická součástka, že za ní dokážete zaplatit, nekecám, i $100. Navíc se ukázalo, že v tomto konkrétním zapojení je to součástka nenahraditelná. A díky zákonu schválnosti 1 z 500 tranzistorů byl proražen. Podařilo se mi ho zcizit na jiném místě zapojení, kde místo něj vyhověl obyčejný N-MOSFET. A světe div se, po těch vošklivých černých čárách, po těch dropoutech, najednou ani památka. Tedy na živý scéně. Když si člověk pustí pruhy, tak samozřejmě tuší, že tam něco bylo, ale na živé scéně jsou nyní dropy prakticky nepoznatelné. Tím pro tuto chvíli končí krátká zpráva o zápase s bestií, která nese název IVC 9000. Děkuji za pozornost a příště na viděnou.